Rebeka Šramková získala tady na extralize první bod pro Jihlavu. Tak Rebeko, jak jste viděla zápas proti Tereze? Tak my se poznáme velmi dobře. Hráli jsme už spolu dvakrát. Dvakrát to vyšlo Terke. Tak jsem išla do toho zápasu tak s nádejou, že to můžem konečně prelomit a jsem rada, že se mi to dnes podarilo. Co bylo dneska rozhodující, kde se to lámalo? Vy jste vlastně první set prohrála, tak kde se to potom v tom druhé části, v druhém setu zlomilo? Prestala jsem robiť méně nevinutěných chyb a začali jsme hrať dlhšie výmeny. Darilo se mi to tak viac rozhadzovať, väčšie percento prvého servisu, tak myslím, že to. To jste si říkala, nebo s čím jste šla pak do té třetí sady? Udržať si to isté, čo v druhom sete, čo najméně nevinutěných chyb. Držať ju v tých krosoch, hlavně v forehande. A... Třetí set, co tam bylo klíčové, že jste to dotáhla vlastně a získala ten první bod? Tak už sa mi darilo aj viacej winnerov zahrať, viac vchádzať do kurtu. Už necítila som od nej taký tlak, ako ten prvý, druhý set. Co bola dneska vaše najsilnejší zbraň? Myslím, že forehand cross. Myslím, že tým som si najviac bodov spravila. Takže s tým ste dneska nejvíc spokojená? Ako? Jako s tým forehandem ste dneska nejvíc spokojená? Jo, servis a forehand. To soupeřka, kde vás naopak ona nejvíc potrápila? Tak Terka hrá veľmi rýchlo, tiež má kvalitný servis, tak vedela som, že musím dobre returnovať a čo najviac ju držať z nákladnou čiaru, aby si nedostávala tie rýchle lopty naspäť. Tak jo, ďakujem za rozhovor.